Britská recepční Carol Pivková vnesla na své pracoviště v této pensylvánské nemocnici svůj jedinečný smysl pro humor. Dobré odpoledne. Do dvou mám pauzu na oběd. Pardon, pardon. Takže? Jdou o 10 vteřin dřív. Dopoledne se mi stala vážná nehoda. Víte, já přecházela jsem ulici, zakopla jsem o obrubník a spadla na obličej. Rita? Kde jsou kapesníčky? Děkuji. Mám rýmu. Víte, já byla jsem na pohotovosti a oni mě poslali sem na rentgen ruky. Podle komputru ne. A proč to nejde? Na dnešek nejste objednaná. Božníku. Nemůžu vás objednat na březen. Chcete raději ráno nebo odpoledne? No, já asi tak dlouho čekat nemůžu. Víte, mám možná frakturu ruky nebo i zlomenou. Ne, jsme zasekaný. Měla jste se raději objednat, než jste upadla. Jo, a jak bych to mohla vědět? Tímhle tónem se mnou nemluvte, snažím se vám pomoct. Promiňte. A nemůžete se zeptat nějakého pana doktora, jestli by třeba, já nevím, mě někam nevmáčknul? Mohla bych, ale... Budu si stěžovat. Máte formulář na stížnosti? Už došli. No to snad, já... Nemocnice svatého Jana. Aha, chcete zrušit rentgen? U doktora Changa v 5? Děkujeme, že jste dal vědět. Máte štěstí. Jeden formulář tu je.